Ahoj, vítejte u dalšího videa. A dnes je to ze hry Puppet Hockey. A je to hra od českých vývojářů. Už jsem od těchto vývojářů hrál tady na kanálu Puppet Soccer. A jako má to podobný design, ještě jsem nehrál ani jednu hru, takže zapínám to teďka poprvé. Můžete vidět, že fakt tady mám odehraných nula her. Takže jdeme na tom. Budeme hrát samozřejmě. Za Česko, protože jsme Češi. A tady máme je, mm, Jerry Joger. Joger, ano. Jako ma, musím uznat, že mají to udělaný pěkně, jako ty jména, protože oni to mají udělaný, udělaný tak, aby tam nebyl copyright, takže to mají takhle uh, změněný A jako je to udělané dobře, no. Hm, <laughs> OK, tak si dáme toho základního. Jagra si koupit nemůžeme. Nebo můžeme? Můžeme. Tak si ho koupíme, tak si ho koupíme. A jdeme hrát, takže... Máme tady tabulku A a budeme hrát s Kanadou. A chceme ovládání tohle, jo. Tak počkej, a já jsem to ještě nehrál. Tak, jo, a to, jde tak pomalu, se to ovládá? Ne. Tak teď nevím, jestli... Aha. To se ovládá tak... To jezdí tak pomalu, jako, tady na tom ledě. Jak je to možný? Jo, o, aha, ono než se to rozjede, tak to jede pomalu a pak to jede rychle. Chápu, chápu. No. OK, takže, up tak, super. Je to něco jiného než ten fotbal. Jako, ono je to v podstatě to samý, no, ale jako, je to tam trošku jiné ovládání, no, tak jako. Pro fanoušky hokej je lepší než fotbal, že jo. E, OK, neříkám teda, že bych byl nějaký fanoušek hokeje, ale tak ale tak zahrajeme si to, že jo. Tak. A já ho teď nemůžu porazit. No tak, střel to. No tak, co děláš? A proč to trvá tak dlouho, sakra? Hop. Hop. Zde hraju s pukem. A zase vedle. Tak, ale vedu, dokonce 2-1. Wow, gól, super, 3 -1. No jo, já je tady, já je tady, všechny porazím. No jo. Tak pojď. Ne, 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 sakra, dali mi gol. Dali mi gol, ale to nevadí. Jo, super. Super. Jak vedu, tak je to dobrý. Tak, jasně. Šup, jasně. Tak se to hraje. Tak, ne, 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 jo, je dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem se lekl. Tak. Op. Ne. Ty jo, ty máš nějaký. Wow, obrovský puk. Ten vypadá docela srandovně. No, hodně srandovně, tak. OK. Tak, 8-2 vedu. Super. Co, teď jsem se jako, že už jsem dalšího gola. No, připadá mi, že mi to trvá nějak dlouho, že to trvá déle než, než v tom fotbalu. Ale tak jako to si mi může jenom zdát. To zase jako. To zase nebudu mít asi nějaké jako. Jasně. Jasně. Chápu. My totiž nejsme ve fotbale, že jo? My jsme v hokeji. Tady, ne, tady nejsou poločasy. Uh -huh. Asi ne, no. <laughs> Asi tady poločas netrvá 45 minut, jakože tu poločasy ani nejsou. Uh -huh. Tady jsou třetiny, no jo. <laughs> Blik, cvak. Jo, jo. Já jsem trošku pomalej no, <laughs> OK. Tak trošku fail na začátek. Jsem si říkal, že to právě trvá nějak pomalu, takže to je udělaný proto, že tady je to po 20 minutách vždycky, chápu. No jo, no, stačilo mi to říct, Ježiši Maria, tak. Každopádně hrajeme ze Švédskou, už vyhráváme 3 -0. A jinak jsem se chtěl omluvit, ale budem, musíme hrát s tou spodní lištou těch tlačítek. A je to proto, že když jsem dal full screen, tak uh, ta hra byla ořezaná, takže to mají docela blbě udělaný že to mají takhle, ne, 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 opatrně, no, že to mají tak blbě udělaný, že vlastně když dáte full screen, tak ta hra se jakoby ohřeže, což je škoda, no, takže, hm. takže to budeme muset nějak přežít, přežít, s tou lištou, tak, já si tam dojedu, a, ne, sakra, no, pozor, pozor, že to je jenom o jeden gol, to není dobrý zrovna, jo, dobrý, tak, super, tak, jasně, teď si uděláme zase rezervu, tak, hop. Hop, no tak. Pojď. Jo. Krása, krása. No jo, tak se mi to líbí. Hop. Hop, tady to líta. Hop. Super, no. Tak, jo. 9 4. Wow, super. Tak. 10 4. Tak se mi to líbí. Ne, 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 kamaráde, si nějak dovoluješ. Jsi, mi, jsi mi dovolil dát gól, jak si to můžeš dovolit tohle? Ty, no seš normální, seš normální dát mi gól. Tak to ne, kamaráde, to ne. Tak, tady to máš, tady to máš. Hop, pěkně. Musíme vyhrát nejméně o polovinu, což zatím mám. Jestli to nějak nepokazím. Šup, krása. Tak, s kým hrajeme teďka? Hrajeme s Francií. Asi. <laughs> asi, doufám. Takže jako... Prostě má helmu, no. Asi se stydí za svou tvář, tak nosí helmu. Jo, jo, to bude ono. Tak, hop. Hop, výborně. Tak, hop. Krása. No, musím říct, že to vypadá pěkně, ta hra. Tak, aspoň to jinýho, něco jiného než fotbal, který tam mají dvě fotbalové hry. A jako, no, dobře, to nebudeme rozebírat prostě. Tak, uh, jo, takže, takže vedu, vedu 6-2. Jo, super. To si s tím tady hrajou krásně. Hop. Jak se tam vždycky zastaví, že? Jak tam je taková zeď. No. Tam je takový rantl, jakoby, nad tou, nad tou sítí. Hm. No jo, ne, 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 opatrně, tak, šup Já mám ještě ty začátečnický powerupy, takže vždycky Když se mi něco stane, tak to hned půjde pryč Co to bylo? Wow Tak, hop A teď bude to gol? Nebude Nebude, ne, ne, opaž se Si svině, tak No, co s ní děláš? No Jo, to byla taktika, já jsem si myslel, že ten puk nevyhazoval, že si ho chtěl nechat, že si ho chtěl odníst domů, ale on čekal, až k němu přijdu a pak ho vyhodil, no. On je chytrej, to, to se, to jsem si ani nemyslel. Tak a... Jasně, tak. Jdeme dál, Slovensko, tak to musím porazit. To musím porazit už, už kvůli Beriovi. A dáme si dáme si takovou, uh, takovou věc, že Slovensko mi nesmí dát ani jeden gól, jo. Tak, když teďka, jestli je někdo Slovák, tak se omlouvám teda. Jako nemyslím to nějak zlé, jo, prostě jenom... <laughs> po celý rok jsme bratia a při hokeji největší rivalové. Bohužel je to tak. Ne, jako, jestli jste někdo Slovák, tak se omlouvám, jo, jako... Je to fakt jenom ze strany, nechci se vás nikoho dotno, dotknout, takže <tě> takže tak jo, jenom abyste věděli Tak, 3-0, jo 4-0, výborně 5-0 6-0, jo já už to říkám dopředu Tak, op, jo super, super Tak teď bacha, jo Tak, ne, op, tyjo, už, už jsem se lekl, už jsem skoro byl tak super, sedm. Tak. Jo, osm. Super. Ne, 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 sakra. No, to je svině. Ach jo. On mi dal gól. Ach jo. <laughs> ne, tak to, to mě zklamalo teďka, no. Ach jo, jsem se tak radoval z toho. Ty on to vytáhl ještě z branky, teďka, no. Wow. Ach jo, tak počkej, aspoň tu desítku. No tak, no tak, no tak! Ne! Ale, no to mi děláš schválně. No tak tu des... Děláš si ze mě srandu. No, deset. No, sice deset, ale on má tři góly, no. Ach jo. Jedenáct. Hm? OK, no tak doufal jsem, že to dopadne pro mě lépe. No tak. Aspoň jsme vyhráli, no. Tak, Norsko. No jo, no. Když to někdo umí, jako já, tak je pak vysmátej, no. Asa 9-0. 9-0, tak. A pojď. Pojď mi. Ne, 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 opovaž se. Svině. Tak. 10-1. A, op, ne. Ale no tak. Ha, a máš to. Tak, op. Myslíš si, že jsi lepší? Myslíš, že jsi lepší? Ne, nejsi, já jsem lepší. Hm, blbý, co? Vidíš, já, já umím dávat spukem hlavičky, to je, to neumíš, co? Jsem se to naučil ve fotbale. Tak, a teď to, teď to dokážu i s pukem. tak. Ty odleď, odleď pryč. Ne, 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 se. No, ah, tak, no, škoda, to jsem uměl ještě nedát ale, ale dobrý, no. Hm, teď seš, to je dánsko asi, <laughs> asi. A, OK, hop. Jo, hop, jo, jo, jo. Šup, no tak, ale tož. No tak, teď, jsem, teď to bylo jasný, že jsem ho nechal, to bylo očividný. Aby nebrečel tady. Nebude to dobrány prostě. Ten puk, to, to jsou tady kreace toho puku, to je, ten tady lítá na všechny strany, točí se jak může. Tak, nebo ono je to vždycky po 20 minutách vlastně, že takže 20, 40 a 60, chápu. Jasně, zas tak blbý nejsem, jo, abych toho nevěděl, tak. Jo, jak, se, jak ten puk je velký, tak to kdyby vám spadlo na hlavu, tak nevím, no. Tak, jak se mu to teďka, ty jo, on to odpálil ještě, no, ty jo, dobrý, dobře on. Hop, dej se proletět, kámo. A pojď, hop, budeme si tady hlavičkovat s pukem. Opa, op. A vyhráli jsme 10-5, wow. No. Jsem první v tabulce, čím to asi bude? Hmm. Itálie, no tak tu porazím levou zadní. Itálii porazím i se zavřenýma očima. Tak, ne, já jsem tam za s tím pukem, sakra. Ach jo. No, no tak... Teď využili mého mého rozpoložení a dali mi ještě další gol. Ovšem, ta, tato situace už se nebude opakovat, říkám, sakra. 12 A vyhráli jsme 12:5 nad Itálií. Tak, s kým hrajeme teďka? Jo, pozor, postoupili jsme z tabulky. To je super, super. A jsme tady v takovém krásném pavouku. A budeme hrát s Rakouskem? Asi. <laughs> snad, jo? Snad s Rakouskem. Tak. Snad je to Rakousko, jestli ne, tak se omlouvám. Tak, ale jo, mělo by to být. Nebo ne? Jo, to bude, to, to bude trapas, jestli to nebude Rakousko. A prohráváme. Ale víš, jak to je, chlapče? Víš, jak to je? Kdo se směje naposled, jo? Ten se směje nejlíp, jo? Víš, jak to je? Tak, jak to, že ty power jenom jsou jenom u něho? 10-5, výborně. A Slovensko vyhrálo nad Finskem. Wow. Hmm, a bude hrát s Norskem. No a já s U... Já budu hrát s USA. Jo a prohrávám. Jo. Tak. Ne. 2-0. Máme času dost. Já to dorovnám. Já tady klidně můžu stát. Já hrát nemusím. On to za mě někdo odehraje. Tak a je to tam, 2 jedna Ježíš Maria. Jsem měl dneska čočku, lítám do vzduchu. Tak. Hop, tak, výborně. Opoveď se. No jo, to je ta čočka, no. To je ta čočka. Ach jo. Tak, 9, 6, už to máme pod kontrolou. Kdybychom to, kdyby jsme to četli za sebou, tohle číslo, tak by nám vyšlo číslo 69. Hmm. Teď už bohužel ne. Tak ty vlastně nemůžeš hrát ty jsi blbej totiž. Hmm. Jodo jedna 7. No, a přece jenom Slovensko vyhrálo, a dostalo se do finále, tomu bych skoro nevěřil. Takže o třetí místo bude hrát Norsko a USA a já budu hrát se Slovenskem o první... Ne, Ježíš Maria. Ach bože. Ach bože, já jsem si chtěl napravit reputaci, chtěl jsem, chtěl jsem, aby... Ach jo, ne, nic radši. Nic, chtěl jsem, aby měl Slovensko tady žádný gól zase, abych vyhrál s čistou nulou. Jsem si to chtěl opravit, když předtím mi dali tři góly. A nepovedlo se, no. Tak, ale to nevadí. Historie se neptá, co tam pěkně jezdí, na tou bránou. <laughs> tak, šup, no, výborně. Ten vůbec neví, vůbec neví. On totiž, jak má tu přilbu, tak přesto nevidí. A já pak vyhrávám, no. No, no. <laughs> vůbec neví, fakt. Tak, ten první gol to byla vlastně náhoda, jo. Na tom se můžeme shodnout všichni, to byla náhoda. A tohle byla taky náhoda. Fakt, náhodou dva, dal dva góly, fakt, náhodou, jako, tak. E, teda, náhodou dal tři góly. Mhm. Šup. Moment, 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 moment. Moment, tak už to začíná být, jako, vážný, super. Jako, už, už to vyrovnali. Dobrý, už, už jsme trošku za vodou. Nebo úplně za vodou, ne. Ale mohli bychom to už udržet. Ale tak chtěl, jako na to, že jsem si chtěl napravit reputaci, tak to není zrovna ideální výkon tohle, no. Tak. No, děláš si srandu? No. No, tak. Musím dát aspoň desítku. Jestli nedám desítku, tak mě fakt asi, no. No, to se bojím, že nedám. <laughs> ne, no, děláš si srandu? Sakra, to Slovensko! No jo, tak Slovensko mi náhodou dal 6 gólů. Hm. Prostě, náhoda, no. Náhoda je blbec, znáte to. Hm. Ale vyhrál jsem. Vyhrál jsem, takže jsem první. Jsem první. E, druhý místo jsou Slováci a třetí tady je USA. Vyhrál nad... nad kým? Nad... nad Norskem, jasně. Super, takže jsme první, dali jsme 99 gólů, dostali jsme 48. Mohli jsme dát teda tu stovku, když jsme teďka Slovákům dali ještě jeden. No. Ach jo. No dobře no. Dobře no, tak máme 99 gólů. OK, tak jo. A to je zajímavé, že tady mám, tady mám ve statistikách 105 gólů. Tak mi řekněte, jak je to možný. To mi řekněte, jak je to možný, no. <laughs> OK. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, můžete dát palec nahoru, nebo uh, dát uh, odběr, nebo nám se nějaký komentář. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně a zase se někdy udal nějakého dalšího videa. Ahoj!